Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Už řadu let vídáte na svých obrazovkách pořad Solasido s moderátorem Pavlem Justichem. Společně s ním jsme se tentokrát vydali hledat mladé pěvecké talenty do Horažďovic. Solasido je vlastně soutěž, která už trvá 22 let a je to soutěž, kde si může zaspívat úplně každý ve věku od 6 do 15 let. Takže se podívá na naše stránky solasido.cz, vybere si písničku a nebo taky třeba si vybere jinou a pak s ním přijde do konkurzu. My s ním připravíme hudební základy, natočíme s ním CDčko budoucí. No a potom uděláme veřejné natáčení televize Film Pro, kde si to děti před plným sálem vyzkouší, dokonce i před porotou, ta vyhodnotí, rozdá ceny, děti mají velkou radost, no a pak se rozejdeme. No a právě s tímto pořadem zavítáme taky do Horažďovic, kde budou zpívat žáci základní školy Blatenská ulice. Soutěž je rozdělena na tři kategorie a tak jsme hned po skončení vyspovídali její vítěze. A já mám tady u sebe to možná nejmenšího zpěváka, on se jmenuje, jakže se jmenuješ? Justin. Justine, tak co? Jaký máš pocit z toho vítězství? Dobře. Dobře, viď? Úžasný takovýho velkýho plyšáka, co s ním budeš dělat? Spát. Úžasný. Spát, to víš, jo, to je nejlepší. Tak Natálko, kolikže tobě je roku? Mě 9 a chodím do 3. A... Tak a čekala jsi takovéhle vítězství? Ne, vůbec jsem ho nečekala. Čekala, máš velkou radost. Ano. Takže my se taky uvidíme na našem republikovém finále v Příbrami. No a pozdravíme diváky, viď? Tak řekneme ahoj. Ahoj. Tak a teď mám u sebe Elišku, ta je vlastně z třetí kategorie, vyhrála a vidím, že ještě možná slzičky, co? Velká radost. Vůbec jsem to nečekala. Ty jsi na úvod i říkala, že doma říkají, že je třeba to pořád zkoušet a třeba se poštěstí. No, dokud můžu, tak že bych to měla vyzkoušet co nejvíc, tak aspoň nějaká zkušenost navíc, a vůbec jsem to nečekala. Tak já mohu jenom doporučit, aby si dál zpívala a třeba být jenom pro radost. Na závěr ještě pár autogramů. Já to zkusím takhle na jeviště. Jakže se jmenuješ? Takže Marušce, jo? Takže takhle. Marušce, Pavel, z těch a napíše. Uděláme takovýhle hezký srdíčko, jo? Tak, úžasný. Tak, a tady to bude komu? Takže Teresce. Všechny zpěváky samozřejmě uvidíte v pořadu, který už teď připravujeme. No, co jiného dodat? No, těšíme se na vás celý náš tvůrčí tým, Pavel Justich, no a spolupracovnice moje Ilona Zajícová. Přijďte se podívat. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.